A Martin Vopinka je český spisovatel, publicista, nakladatel, cestovatel a také předseda Svazu českých knihkupců a nakladatelů. Je mimochodem majitelem nakladatelství Práh. A je také autorem několika knih, známá je například Spící trilogie pro mládež, k níž patří knížky Spící město, Spící spravedlnost a Spící tajemství. Je také autorem knih, k nímž patří Nová planeta pro mládež, jeho autobiografické Nebarevné vzpomínky, proslou se stala také knížka O duši a dívce a 33. tohoto roku vyšla jeho nejnovější knížka a tou je Můj bratr Mesiáš. Přestože vystudoval jadernou fyziku, své poslání našel v literatuře. Vítám vás. Dobrý den. V něčem jste docela výjimečnou osobností, dá se říci duší spisovatel, zároveň nakladatel, ještě vlastně činná osobnost v knižní sféře. Která osobnost ve vás převažuje? Jo, myslím, že já se identifikuju s tím spisovatelem určitě, ale umím se přepínat docela dobře, takže jsem schopný třeba hodinu se věnovat kalkulování cen nakladatelských, pak si přesednu, mám dva stoly v pracovně, jeden je nakladatelský, jeden spisovatelský. Ale u toho psaní je důležitý to mít na pozadí vlastně toho mozku pořád. Takže já rád píšu ráno, protože pak celý den ten příběh mám někde na pozadí, mezi tím dělám ty nutné úkony těch ostatních činností a funkcí. A večer se můžu zase vrátit, nebo mezi tím mě něco napadne k tomu příběhu. Vystudoval jste jadernou fyziku, je to tak? Je to tak. A jednou jste zmínil, že to nebyly úplně nejšťastnější léta vašeho života. Už tehdy jste věděl, že chcete být jednou spisovatelem? To jsem věděl už asi v 5 letech. Já jsem první text napsal, když jsem ještě neuměl psát, tak jsem používal takovou tu šablonu písmenkou a napsal jsem povídku asi na stránku už tenkrát, což bylo nezměrný úsilí. Ale nevěděli to nějak moji rodiče a okolí, tak mě cpali do toho, co sami dělali. Můj otec byl matematik. A považoval jsem to za opravdu 5 ztracených let svého života, ale jenom do chvíle, kdy jsem napsal román Pátý rozměr, kde jsem využil ty znalosti teoretické fyziky a od té doby jsem čím dál radši, že jsem to studoval, protože myslím, že v dnešní době astrofyzika je důležitější než filozofie, protože astrofyzika nám o podstatě bytí a vesmíru říká víc. Filozofie tam už není vlastně kam, jako hluboké myšlenky. Hlubší než v antice už stejně nemáme, si myslím, ale v té astrofyzice pořád objevujeme něco dalšího. Mluvíte o svém židovství, o svém původu a vlastně ve vašich dílech trochu nalézám jakoby takové kličky do vaší osobní minulosti. Takže mi přijde, že vlastně ten váš původ vás nějakým způsobem determinuje, nebo? No nějak se to zajímavě propojuje, to je pravda. Protože některé ty archetypální příběhy, které byly stvárněny třeba ve Starém zákonu, jsou svým způsobem obsahem, ale v tom symbolickém nebo archetypálním smyslu těch románů, které píšu teď. Jsou to takový věčný témata, mě nějak jako ten český rybník nebaví, tak jako radši se utíkám, nebo nemyslím, že je to útěk, ale prostě považuji, myslím si, že jsou tady důležitější otázky, které by si člověk měl zodpovědět. Ale mně přijde, že ta astrofyzika je ve vašich dílech taková teoretická a právě si spíše pokládáte takové filozofické otázky. Ano, tak pro mě to, tak já už ty vzorce neumím. To jsem dávno zapomněl, to, jak se mozek přepne na něco jiného. Tak pro mě maturitní matematika dneska, kterou jsem s dětma musel absolvovat nebo absolvuju, tak je tak akorát, že si to znova musím všechno nastudovat, pochopit to, pak jim to vysvětlím, ale vzorečky už v hlavě nemám, tak, ale rozumím těm ideím. Rozumím, co se zatím skrývá a někdy mě to inspiruje i k příběhům. No. Vy sice ve svých dílech, ne ve všech, ale v některých, prcháte do budoucnosti. Vy sám jste říkal, že budoucnost je pro vás nějakým způsobem důležitější než minulost. Já myslím, že je. Vlastně já nevím, jako zrovna bych řekl, že je taková česká, typicky česká rarita, že se pořád vrtáme jako v tý, jako ať už v husitech nebo v druhé světové válce. Já to považuji trošku za takovou jako nedostatek silných témat, protože jako minulost už byla, to bych nechal historikům, ale budoucnost, to je výzva, co tady bude. A teď ještě píšu takovou jako základní knihu, jmenuje se to Láska v čase beze smrtnosti, což se odehrává už za opravdu hodně, hodně dlouho a tam si přijde ke svému kvantová fyzika, která mě inspirovala k něčemu, ale v zásadě půjde o
o život a smrt, o tom, jestli něco po smrti je, to je taková základní otázka, zase na kterou mám ještě pár desítek času, abych si ji zodpověděla. Nic menšího se mě nechce řešit. Ano, já jsem nad tím přemýšlela, jestli právě knížka vznikala z vaší iniciativy kreativního autora, který svým dětem nepředčítá už vzniklé pohádky, ale vytváří své. Mě na tom zaujalo, že tematizujete dosti konkrétně věci, které často jsou v jiných pohádkách opomíjeny, třeba smrt. Tak jako dosti konkrétně a zajímavě a krásně vlastně. Ale jste docela přímý jako v těch pohádkách. No tak říct. Já jako vlastně musím říct, že ta O duši a dívce kniha nevznikala z lásky k dětem, ale z lásky k horám. To je moje jako vyznání se k horám vlastně, kam já chodím hrozně rád a který mě vlastně naučili se odtrhnout jak od komunismu, když tady byl, tak od těch požadavků toho mýho otce a té rodiny. A v horách vlastně smrt není tak děsivá jako v té naší současné civilizaci, kde žijeme anonymní životy. V horách můžete tu smrt vnímat jako, že jste součástí toho cyklu, a že po vás, jako tak, jak něco zaniká, zase něco vzniká. Ta knížka má v sobě takové zvláštní poslání. Vy jste řekl, že ve vás byla dlouho to téma a nějakým způsobem jste si k němu hledal delší čas cestu. Co bylo přelomem, že jste si ji našel? No, skutečně vlastně téma Mesiáše jsem měl hroznou chuť zpracovat, jako příštího. A vůbec jsem nevěděl, kudy do toho, kam ho situovat. A byly takové dva momenty. Jedno, když jsem pochopil, že nebudu psát o něm, ale o jeho bratrovi, protože mě to přišlo nakonec zajímavější. A pak jako druhá inspirace byla dívka, přes kterou vlastně jsem se právě stotožnil a která vlastně vykolejila ten svět toho bratra na starý kolena. Ano. A to je postava, která mě tam právě začala bavit a která mě do toho příběhu dostala. Ano, ta fyzická láska v té knížce je opravdu dosti podstatná, ale takovým zvláštním způsobem, já už jsem četla, že někteří vám to lehce jakoby vytýkají, proč zrovna jako v té sexualitě nacházíte tu spásu. Oni mě pořád jako, já nevím, prostě tak jednak mě to baví jako psát o sexu, jakože to je pro mě ještě jako napínavější a vzrušivější. A jednak si myslím, že to jako hýbe do značné míry dějinama a světem, tak nevím, proč se tomu vyhýbat. V tomto případě můžem to hodně zahýbat. Ano. Jaké ale vlastnosti jste daroval svému Mesiáši podle Ježíše? V čem byla ta inspirace? No, já jsem vůbec jako nechtěl psát novýho Ježíše a on jako neměl ani mít jeho vlastnosti, ale samozřejmě každý Mesiáš, který tady kdy bude, domnělý nebo jakýkoliv, bude s ním konfrontován, čili se jako nevyhne tomu, že bude nějakým způsobem srovnáván s ním. A v tom se tam vlastně, jenom skrze tohle srovnávání se tam dostává ten Ježíš. Když jste zmínil, že vlastně Ježíš byl z periferie, tak vy jste svého Mesiáše umístil do Prahy Holešovic. No, takže vlastně tak nějak obdobně jsem postupoval. Ano. Neřekl bych úplně periferie, ale nepravděpodobné místo. Jako naprosto nepravděpodobné místo, kde by se mohl. Což samozřejmě jako ten Betlem nebyl tak nepravděpodobný, protože v té tradici starého zákona nějaká předpověď nějakého Mesiáše byla, čili tam jako to, naopak tady jako v ateistickém Česku, v Holešovicích je to úplně nesmysl. Váš hlavní hrdina Eli je fascinován Biblí, nejčtěnější a nejpřekládanější knihou světa. Jste i vy fascinován Biblí? No, já jsem dokonce napsal teď, nechci říct fascinován, asi ne, ale napsal jsem a vyjde na jaře, teď už to snad můžu prozradit, snad už někdo nepředběhne, biblické příběhy pro nevěřící děti. Protože jak jsem se přes ten román hodně musel do toho starého zákona dívat, tak zároveň jsem si říkal, že pokud chceme udržet identitu západní civilizace, tak vlastně každý by v každém případě měl základní věci a základní příběhy ze starého zákona znát. Vy jste řekl, že jste konzultoval knihu i z meteorologii. Možná nám nastíníte, co popisujete za děsivou apokalypsu ve vaší knize. No, tak já jsem vlastně měl chuť otočit tu migrační krizi, aby prostě migranti šli ze severu na jih. A zajímalo mě, jestli meteorologicky je to možné, abychom rozpoutali dobu ledovou, jako řetězovou reakci. Bylo mi řečeno tedy, že to možné je,
že pokud bychom nějaký zásah neuvážený udělali ve stratosféře, abychom řekněme třeba ochladili zemi. Vy v té knize taky varujete před přetechnizováním. Lidé dojdou do fáze, že si vlastně neváží věcí a vy je začnete trestat tím, že nemohou mít děti. Vy jste sice zmínil, že vaše největší obava je přelidněná planeta, teď je trestáte opačným způsobem, že nemohou mít děti. Proč tento motiv? No tak já jako spisovatel trestám, jo. No tak já si myslím, že stvoření je zázrak, opravdu, a že ho nemáme pod kontrolou, to, to se ukazuje. A dovedu si představit, že ta příroda může přinést něco, když zjistíme, že to máme pod kontrolou ještě míň, tak nakonec živočišní druhy běžně se prostě podle situace buď jako přemnožují, anebo zase naopak prostě se jako rodí míň. Ta, jako do určitý míry příroda tohle regulovat umí, no, tak já bych úplně nevyloučil, že by mohla zredukovat i ten náš přemnožený, vlastně velice přemnožený živočišný druh. No. Máte pocit, že už dnešní společnost čeká na svého mesiáše? No, myslím si, že ne, že to, že ta společnost momentálně neexistuje pro ně jednoduché řešení. Nedovedu si představit, že by ho někdo přinesl. Hlubší smysl, než dívat se na hvězdy a slyšet šum vody a listů, už stejně podle mě nevymyslíme. Opravdový křesťan je vnitřní křesťan. Svého Boha poznává srdcem, nikoli rozumem. No já žádného Boha nemám. Takže v co věříte vlastně? Ale vyhledáte já věřím víru. V duchovní podstatu vesmíru. Tak to já věřím, že, jako to, že my jsme jako takový okna nebo krátery do nějaký té další duchovní dimenze. To, že myslíme a uvědomujeme si, je něco, co se nedá podle mého názoru odvodit z hmoty. Píšete knihy a na druhou stranu jste v takovém hodně konkrétním knižním světě, kde řešíte úplně jinou sféru a musíte vnímat taky tu současnou knižní produkci jako nakladatel. Vy máte v podstatě takové tři náhledy a člověk se musí ptát, jak to zvládáte takhle v nich běhat. Takže... No tak jako bohužel jsem spisovatel realista, takže vím, jako, že to jak je to těžký vlastně. Ano. A jinak jsou to úplně jiné složky mý osobnosti a jako já nemůžu zase být pořád utopený v tom románu nebo psaní a mám se tím hodně energie v sobě. A já myslím, že právě jako byste chtěl být tím spisovatelem na plný. No tak to já vlastně jsem, jako já fakt jako píšu, jako já si, tak já napíšu třeba 30 stránek za měsíc, tak jako víc už ani nejde, protože ten příběh rychlejc ani nevymyslíte v hlavě. Čili myslím si, že jsem na hranici vlastně možností. Ano. Já vám teď neskočím, pořád můžete zůstat ve své spisovatelské duši svého já, že právě mi přijde, že jako ten předseda se snažíte o to, aby ta budoucnost byla jiná, aby ten člověk spisovatel se tím vlastně mohl živit a snažíte se tomu jít naproti. No to určitě, no. To je tak vaše jako, vlastně poslání takové, které z vás cítím. Tak já mám jako to racionální myšlení, takže jsem to uchopil jako takový poslání, že jsem právě ta integrující osobnost, že umím dobře počítat. Což je důležitý, protože já si pamatuju na jednom, tam se mě právě snažil nějaký právník ministerstva kultury zesměšnit, protože si myslel, že jsem zase nějaký ten spisovatel, co počítat neumí, přímo na veřejné debatě, kde bylo asi 50 lidí a jako tak tvrdě narazil, protože vlastně on, jednak on teda dělal tu početní chybu a jednak jsem mu pak řekl, co jsem studoval a že kdybych chtěl nějakou konzultaci, takže se rád zastavím. Tak jaká je teď vaše hlavní ambice z pozice předsedy svazu? No tak teď je to předvolební šílený guláš. Ano. Určitě musíme napravit autorský zákon, kde prostě kvůli tomu, že OSA je tak strašně nepopulární, tak poslanci nám smetli pozměňovací návrhy, které byly přijatý, jde o to, aby se stát jako spravedlivě vyrovnal s autorama a nakladatelema za to, že jejich díla vlastně masově ve veřejném prostoru využívá v knihovnách, na školách, v kopírkách a podobně. To už je další dobu tato kauza, ne? No tomu jsem věnoval asi 4 roky, nakonec to spadlo těsně před volbama ze storu kvůli OSA. Jste řekl, že už jste nezaměstnatelný člověk. A teď už vím, že do práce už nebudu muset nikam nastupovat a to mě jako dává veliký klid a svobodu. Takže to byl Martin Vopinka, český spisovatel, nakladatel, publicista, předseda svazu. Váš čas je nafukovací. Já nevím, právě to, já jako musím říct, že se to někdy jako, to mě nejvíc lidi jako se ptají, jak to stihnu a já nemám pocit, že bych byl v presu. Takže, ale někdy si sám
jako neumím vlastně říct, v čem to je, jako abych jim teda poradil, jak to mají dělat, ale řekl bych, že to, tak jako ten přepínací mozek, že je v tom hodně důležitý. No. A pak taky nechodím do hospod, prostě jenom tak kecat, a, ale jinak jako nemám pocit, že bych byl pod tlakem časovým. Tak to jednou musíte ještě napsat i motivační knihu. To jsem si říkal, jak to předat. No. To se dobře prodává, této produkce. Děkujeme vám, že jste přišel, to byl Martin Popinka. Děkuju. Tak teď si můžu dát tu čokoládu za to.